Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Simíku. Dneska budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Odehrála jsem asi jenom jeden den, myslím, že. A nebojte se, koukala jsem se na komentáře a dělala jsem si poctivě u každý práce čárku a vyhráli to sociální média. Takže bude mít tý naší sociální mediačku. Asi. No, ale co jsem vám chtěla říct. Jak jsem hrála, tak z něčeho nic se mi tady vyskočilo okýnko o tom, že naše škytka čeká štěňátka. Absolutně nevím, jak se mi to mohlo stát, kdy, vlastně vůbec nevím. Ale vím jako 100%, že to je s tím naším škyťákem, protože to se to stalo tady v kuchyni. Ale bude mít štěňátka. Je to takový zvláštní, že jsem to nemusela dělat sama, že jo, většinou kliknete jakoby na toho psa a dáte jakoby pářit se s tím, nevím, kde to je, tady to asi teďka už nebude, jo, pozbudit k páření, jo. No a oni to stihli sami, nepotřebovali mě, tak to je taková menší jako novinka, jinak myslím, že naší šmoulinku povýšili, jop, povýšili jsme ve čtvrté úrovni, vůbec teďka s ní teda nechodím do práce, nebo takhle, jakoby s ní sama chodí jenom. A myslím, že jsem tady nic neudělala, jenom jsem párkrát byla s Lenkou na party, jsem začala tancovat, proto jsem si taky pořídila sama rádio, abych mohla tancovat i doma, učit se to, celkem už jí to jde upřímně a mimochodem máme tady Vánoce. Hrozný to, teďka jsem tady strašně mluvila. Máme tady krásné Vánoce, samozřejmě je děda Mráz, ne, vánoční dědeček, ten mi ještě nepřišel, chodí většinou odsaď v noci, tak uvidíme a my se určitě vrhneme na to, že půjdeme spinkat. A vlastně si myslím, že bychom mohli dát tyhle ty dvě už jakoby dohromady, co se týče, že jsme je mohli už zasnoubit, čo, ať to už máme z fleku, ale to uděláme až ráno, takže necháme je spát. A uvidíme, co budeme dělat druhý den ráno. A, tak ne, po 4 hodinách jdu mluvit znova. Škytka nám začala rodit štěňátka, takže už jenom musíme počkat, kdy nám začne rodit štěňátka a je strašně roztomilý, jak to je u toho ohně. Takže se vyhřívá. Celkem mě zajímá, jestli bude mít jenom jedno, dvě, tři, po případě čtyři, doufám, že ne čtyři, že jenom třeba jedno či dvě, to bych brala. A trošku mě zajímá barva, která bude. Jak se nám jako sprsknou dohromady dvě jiné barvy. Na to jsem zvědavá. Tak to asi necháme urychlený a uvidíme, kdy se to vlastně stane. Ok, tak ještě běž chrápa. Žeby. Reagovat na narození psa. Musíte se probudit a koukat na to, děvčata, jo? Ha, štěňátko, narodilo se štěňátko. Štěňátko jako, jak ji chcete pojmenovat? A je to holka nebo kluk? Čekaj, uvidíme podle jména. Bendy, Goldie, Zoe. Tak je to holčina, takže bychom mohli, až máme škyťáka a škytku. Nic mě nenapadá. Tak dáme škyt. Takový divný, já vím. Ale budem to mít aspoň stáhle s tím spojený s tím jménem, takže škyt. A to není holka, co to je divný. Škyťulka dáme. Jo, je to divný. Ale nechte mě bejt. Ha! Máme další. Ella, Rosie, ta další holčička. Sakra. Dobře, Venda říká, že škrábalka, když už je to jiný slovo, ale nevadí. Škrábalka. Škrábalka. Jak škraboška. A máme růžový. Škoda, já jsem ji chtěla mít. Škoda, že se nám nenarodili do této podoby. Jezus, ale jsou kouzelný. Tady ta je víc. Já to se mi zdá. No i když možná mají každá jiná ocas, tahle má po taťkovi a tahle má po mamce, vy všimněte si, tohle má takový malý ocásek a tohle má dlouhý ocas. A jak aspoň něco mají pod tom tátovi. Proč jsi smutná, jo, hrozný svátek. Já si tak si dám s nima pomazlit. A ta druhá si vezme to druhý. No jsou roztomilé. Měli bychom to
No i když nemusíme pořizovat více pelíšku, si myslím, že jich tam máme více než dost. No ale myslím si, že si je možná vezmu a dám je dolů. Takže já si vezmu péče zvednout a ta druhá zase vezme to druhý, aby jsme je měli na tom spodním patře. Aby mohli chodit sami na záchod. Protože takhle to moc nejde. Kde máme psa? Venku byl. Ale máme krásný sníh, si myslím. A jinak zasadila jsem tady nové kytky. Vinou révu a citrovník. Jo, a mám tady stromeček, pokud jste si ještě nevšimli. Ha, super, už máme dole. Teďka si jdem teda udělat tu svoji práci. Takže dáme najít si práci. A jdem dělat teda sociální média. Ježíš, ona jde zase nahoru s ním, boha. Sociální média máme tady, super. A ty pod sem. Má se to Selenka Jahutka vrhnout po hlavě a přijmout do okolu? Jasný. Ježíš, Hamara, ty seš jelito. Ty vem tohohle psa. Dáš zvednout a přenesíš jí sem, ok? No, co tohle je smutná, hraj si se svým psem. O, zesi. Hladit, připravit, pochválit. No a my co jdem dělat? Vytvořit profil na sociálních médiích, já s nimi budem stále na počítači, což teoreticky, když mám pejsky ty malinký, a tak si vezmu teda ten celý počítač a vezmu si ho dolů. Abych byla stále se psema. Prosím, že už ji vezmeš dolů. A super. A už ji tam hezky nech. Ježišmarja, kde máme tamto štěně? Já zase já nevím, kde je. Jo, tady. Super. Dále přednášku o hraní v odpacích. Ježišmarja. Jo, my si půjdeme dělat ten profil, ale tady dáme taky vykonat potřebu venku. Hrozný. Je, vlastně už nahoře nemám počítač. Zrovna těch štěňat jsem se chtěla ještě chvilku vyhnout, protože s těma strašný práce. Chtěla jsem být prostá, ale nakonec jsem si řekla, že ne. Ale chápete mě určitě. No. Prázdnit, ty dneska nejdeš do práce, jo, ono je nějak brzo, no tak budem dělat snídaní, co já se vůbec o ně nestaram. Francouzský toast. Tak jdem si vytvořit ten zajímavá tapeta, máme, jasně. Takže jsme první úkol už udělali. No ale jdem se podívat, aktualizovat, podívat se na takový počet. Novinky, spásat profil, omaknout počet, no, profilnout si novinky dáme. My asi pak budeme s touhletou hodně cestovat. Aby jsme měli co nejrychleji hodně fanoušků, jestli si pamatujete u Vendy, když jsme měli sérii, tak tam to celkem šlo, že až když už byl starý, tak jsme dosáhli milionů. Což si myslím, že bylo super. Šmoulinka musí jít do práce, tak běž do práce. Nebo za hoďku tam bylo. Nevadí, což smutná, ježišmarja, nějaký svátek, kdo to řeší? Hrozný. No, já si myslím, že teďka se na chvilku straníme svých psů. Jdu se jich zbavit, jo, nedělám si srandu. Ne, jdu se na chvilku projít někam do města a předpokládám, nebo že jsme šli k celebritám, do kavárny, knihovna, narvalý náruč. Starověké ruiny. O, jdem se podívat tady, tady jsme ještě nebyli. No, je takový blbý, jak je ten sníh. Tak, moc se jim tady nechce zbejt, ale musí to chvilku vydržet. Zapálit, jo, aspoň něco trochu. Díky dokonce, blablabla, zaujala, jasný, super. 20 fanoušků, už máme skoro 100. Já vím, že ta bouře, no asi bychom měli jít někam, kde není, typuju. Se chvilku ohřejem. Ohnivý tanec. Jako vážně, ona už tancuje?
asi fakt má ráda tanec, takže já si myslím, že se trošku dostaneme někam do jiného města a někam, kde není sněhová vánice. Sněhová vánice není moc příjemná. Takže my se jdeme podívat sem, kde jsou ty celebrity. A jdem do muzea, jdem do karaoke tu podík na vzestupu. Nejoblíbenější podnik ve městě, tak jo, jdem do toho druhého. Oh, tak jsme se tady. Tady je podnik, kam se vlastně jako teoreticky jakoby nedostaneme, protože tady je vždycky sekuritačka, tato, a teďka už je tam jiná, sakra. A s tou první jsem měla dobrý vztah. A můžete se dostat maximálně, když ji požádáte a pokecáte se s ní, což ne každá je svolná, že jo? Ale za chvilku se nám tady asi objeví typuji nějaká celebrita. Ježiška mi zmizela. Vidíte, jo, tady se šla projít. Hrůza. Ale je strašně hustý, jak tady prostě jsou ty reální auta. Sice tady trošku nechápu, co je. Asi garáž bych řekla. Krásná fontána, ale ty miluzíny. No. Tak jo, zatím tady nemám žádnou opravdová celebrita. Oh, jdem se pokusit se představit. Jsem tady předtím s tím, ne fanoušek, s jiným jsem tady kecala. Tohle je taky faninka. Požádat o fotku. Paparazzi. Oh, prejo. No, nechtěla bych tady zrovna takhle usnout. A takhle bych určitě taky nestála. Každý se fotí jinak. Blbý, no, se nám tady bohužel objevila jenom ona, takže nevadí. Ale my půjdeme domů, protože už máme 3 hodinky a v 7 se nám vrátí ta naše. Takže začneme trošku zase hrát s nimi dvěmi, takže asi požádáme o tu ruku a tak. No, stále tady máme vánici, jak jinak. No, my se jdeme vykoupat. A přemýšlela jsem, tohle video asi vyjde v úterý, bych řekla. A chtěla bych možná v pátek, nebo v pátek bych chtěla zkusit dát stream ze Simíků a hrát s vámi zase. Takže můžete určitě napsat do komentářů, co si o tom myslíte. A určitě bych to pak zmínila v komunitě, takže záleží jenom na vás, pokud to budete chtít. No, s těmi psy to je fakt příšerný, víte sami, jak předtím, když jsme měli minulou sérii, tak to bylo strašně náročné s nimi, protože oni jsou strašně závislí a chápete mě určitě. Jinak, s pár z vás si píšu, hlavně je zajímavý, že to jsou kluci, a píšete mi, že jste si teďka pořídili simíky a jak posíláte mi obrázky svých rodin, je to strašně super. A jak vás to baví, kam jsem to... Dobrý, aspoň, že to je furt takhle v celku. Víš, co je to venek? Hrozně. No, jinak vrátím se zpátky. Je to strašně super, jak posíláte rodinu svoji nebo... psa. Vím, že dneska mi jeden kluk poslal svýho psa, který má tělo jednou barvu a hlavu má takhle udělaný kroužek a hlava úplná fialová nebo modrá, bylo to super. Jdem si jít si zaběhat. Aktivně mozlička. No, růza. Ale škoda, že nemáme prostě tu barevnou. Hrozný. Za chvilku asi dám i tenhle ten stromeček pryč, protože ona mi zestárne za chvíli. No, stromeček dáme za chvilku pryč, protože už asi nebude potřeba. A kdy mi ty vyrosteš? Aha, tak si dám udělat neštěkej. Poznat. Dát vykonat potřebu ven a jdem si udělat dort, aby nebyla pak naštvaná, že jsme ji nenechali vyrůst, že jsme neoslavili její narozeniny. A jo, a jedna holčina teďka, jak mluvím o tom dortu, tak jedna holčina mi psala, že vůbec nevěděla, že se dá takhle urychlit jakoby to narození, nebo urychlit růst, jak bych to nazvala, nevím, tím, že prostě dáte na dort cvičky a souknete, což mi taky potěšilo.
Takhle se nejlépe hrajou hry, protože to aspoň můžete urychlit a netrvá to dlouho. Což zase teďka máme zrovna takovou rodinu, u který bych chtěla více času, protože je furt něco dělat. No. Máme krásný dort, počkáme na tuhletu, až se nám vrátí. Aha, my furt tady musíme dělat něco se psema, protože psi potřebují velkou pozornost. Dáme sraz? Nedáme sraz. Hladím maslička škytku. Šílená pařba, ne žádná šílená pařba. Kde jste? Hladí. Oh. Tak běžte domů. A hlavně si vem jí i. Ještě by jí tam nechala, a mě by tam umrzla. To nevím, jestli jde, ale zkoušet to nebudu. Můžete to zkusit vej, pokud chcete přijít o štěňata. No nic, my jdem dát si svíčky narozeninové. A jdem si nechat virus. A něco si přát a hrnu dáme. Záchod, osprchovat se, klidně si vezmeme i kousek. Až pak. Co tato? Taky. Záchod, vykoupat se. Hrozný. Ha, vyrostla nám. Už je z ní dospělá. Vzít si kousek, tato si vezme taky kousek. Myslíš, kytka má hlad, nakrmte jí, vždyť tam, aha, není. Jaj, budeme asi potřebovat více těch tohodle. A kam to dáme sem? Sem bychom to mohli dát. A dáme doplnit a nastavit čas na 6 hodin, 3 hodin, hodinu. No, dám tam radši 3 hoďky. Myslím, že tady jsou taky 3 hoďky, ale nejsem si jistá. O, zase. Už papáme. Hygiena. Proč jsi na vykoupala, chápete to? A tohle taky ne. Ježišmarja, co to mám za rodinu? A proč tady není ta miska? Ježíša Maria. Máte taky takovýhle problémy jako já, to je fakt příšerný. Tak chodí, chudák. Už se jdeš najíst? Super. A my jdem spát, protože, jak je vidět, máme toho až. No, máme druhý den, takže hezky vykoupat, udělat jídlo. Žádná televize, teda notebook. No, co tato? Ta se potřebuje taky vykoupat. Přemýšlím, že bychom pak mohli udělat asi v druhém patře druhou koupelnu. Protože chceme pak i určitě děti, takže to bude asi lepší. A nebo, no, to se budeme bavit, až budeme pořizovat děti. No, lepší bude spíš, až budeme plánovat děti. Pořizovat, no, děti si taky můžete pořídit, že jo. S tou naší si tady uděláme ještě aktualizovat profil, že dobře, chceme, ježiš, už to zase hoří. No. Dneska šmoulinka jde do práce, protože je poslední den jakoby pátek a běž hezky jíst a mohli bychom si jít pracovat doma. Vás touhletou si dáme a vždyť si úroveň dovednosti psaní. A říct vtipům pěti různým simíkům. Aha. No tak tady určitě řekneme první vtip. A půjdeme určitě do města. A tady tady do... Všechno nejlepší k narození. O, ona už je taky stará. Řekni ten vtip, sakra. Hrozný. Půjdeme s tím určitě do města. A... Asi tak. Mi vypadly teďka slova. šli jsme akorát teďka do koupaliště, co jsem tady nebyla, což, ok, přiznávám se, je to divný. Ale zaplavat si určitě nejdu, protože je zima, ale doufám, že sem někdo přijde. O, to je hustý. Ale jdem si samozřejmě aktualizovat profil, kde jsme. Nejsou tady nějaký lidi? Škoda. Škoda. Doufám, že sem někdo přijde.
Začíná semestr. O, první člověk. OK, v zimě a v tomhle. Dívím se, že neumrznulo. Je soustředěný a my mu jdem říct vtip. Nevím, jestli to je zrovna dobrý nápad. Jako vážně, my jsme mu ten vtip neřekli. Bože, čučte na to, to je hustý. Hustý. Lidi, kde můžete bejt? Třeba tady, ne? Tady je strašně teďka blbý, prostě, že fakt za tý zimy tady nikoho nepotkáte. No a měli jsme jí asi nechat pracovat práci. Moje chyba. Já si myslím, že ale tady bych to ukončila, protože už fakt natáčím dlouho a asi tak. Takže určitě napište skrz ten stream, jestli byste ho chtěli a dejte mi určitě vědět, co bychom mohli dělat. Takže se uvidíme u dalšího videa a mějte se krásně a ahoj!